Konec války byl na dosah. Uprostřed jednoho z posledních bitevních polí druhé světové války je 10 000 spojeneckých důstojníků letectva. Jenže nacisté se nehodlají vzdát. A tak válečné zajatce hodlají vyslat na pochod pryč z vězení do zmrzlé krajiny a směrem do středu hroutící se Třetí říše. A tisíce válečných zajatců čeká poslední pochod. Tenhle příběh je čistě o lidských dramatech, o vytrvalosti tváří v tvář nepříznivému osudu. Nucený pochod za svobodou. Ve středu ve 21.15 na CS History.